nejsme v tělocvičně, budeme si tady muset improvizovat nějakým nákresem, tak to snad bude stačit. Tak jeden podstatný detail je jednometrovka, takže ji tam teď domalujeme a budeme se věnovat běhání. Podceňovanou věcí v baseballu, tedy ve Spojených státech. Můj názor je, že běhání po metách jde trošku dozadu, jakoby, že to je samozřejmě v návaznosti na to, co se děje v baseballu tyto dny. My hrajeme na homerny. A to, co děti vidí v televizi, ty sestříhané fantastické záběry, nechtějí vidět někoho, kdo tam, nebo kdo přeruší double play. Oni ukazují hlavně to, že někdo odpálí homera. A nebo třetí out, to jsou všecko ty super výběry z toho, co je v televizi pak. Je to stejné jako s basketem u nás. Málo hráčů hodí trojbodový hod, většina je až na našeho Velše zřejmě. O tom není na ESPN večer, o tom to není. Ukazují, že někdo hází a pak to tam někdo zatlouče samozřejmě. Čili nemají jakoby porovnání, není ta míra, co je vlastně důležité a co je. So base running is one of the intricacies of baseball, and if you want to win championships, you have to work on base running every day. Ať chcete nebo nechcete, to, co vyhrává zápas, je běhání po metách. Každý den je potřeba na tom makat. Tak já vám ukážu, jak to začíná vlastně. Kdy to začíná? Tak nemě, tak mi řekněte. Nemusíte dneska zase na Kena to dávat. Takže co myslíte, čím začíná base running? Catching the signal from couch. The first step out of box, the other one said. Showtime of opposite team. Watching the showtime of opposite team. Okay, that's getting closer. A lot closer. We have to start paying attention to our opposition when they do their pregame. Tak souhlasíme s Káďou, je to už tím, kdy sledujeme pregame. A co takhle, když přijdu poprvé na hřiště? A new ballpark. I've never been to this ballpark. It's the layout. Yeah. Is
jistě by nás mělo zajímat taky to, jak to tam vypadá, jak je to hřiště konstruovaný, jak, jaká je plocha, jestli je tvrdý terén, já nevím, co ještě všechno je. A jestli hrajeme na umělém povrchu, nebo jestli je to na antuce, jestli jsou tam kamínky, jaký jsou ploty, jak daleko jsou ploty. Mělo by mě zajímat jako kouče, kdy k situaci může dojít, kdy bude jedna nová obsazená, ať už jsou to převozy, jak jsou tam ty vzdálenosti. Ne teda, je to jenom vždycky o běžci. Na jakém umělém povrchu nebo na čem se běhá. Ale tady turf je tedy antuka v tomhle tom smyslu. Pršelo nebo ne? Jestli můžu si dovolit dělat prudkou zatáčku nebo ne? Je ta antuka nebo ten prach tam tvrdý nebo měkký? Samozřejmě u nás je to problém, že někteří hráči nemají ani spajky pořádně. Jaký jsou ploty, jestli jsou, teď nevím, všechny. What kind of fences you make? Hardwood or wood. Jestli jsou prkený, nebo zděný, beton. Cement tedy, jako to znamená. And brushes. Taky jsou tam samozřejmě tvrdý a šovinatý ploty. Vancouver z Kanada. The most softest, moist ground I've ever seen in my life. It rains all the time. Tam, kde hodně prší a je to tam mazlavý spodek. Na pravý střed, dlouhý, vysoký odpal. Všichni se k němu chtěli dostat, ale přesto to plesklo a až se to zanořilo do bahna, jo, nemohli najít. Jak je to jednoduchý, nebo jaký jsou podmínky vůbec běhání. I dokonce jaká je tráva, jestli je sestříhaná, nebo jestli je to měkký, nebo všechno. Tak a teď bychom měli sledovat naše soupeře. Je potřeba se koncentrovat na to, kdo tam umí házet, jaký mají ruce. Jak vnější polaři startují na balón. Chytají to na správné straně. A jako házejí rukou samozřejmě. A kombinací tohoto všeho samozřejmě je na nás potom udělat správné rozhodnutí. Pokud už nemáme nějaký záznam o jejich nahazovači, měli bychom od začátku si začít dělat poznámky. Jaký má nahoz rychlý, jestli má nějaký extra point přední nohy. Jak jsou tady rozhodčí citliví a možná i podle typu, kdo vám to bude pískat, poznat, jestli bude nějaký problém třeba s ním, jestli reaguje na pohyb kolene, tak jak to ukazuje. Pando, chceš tomu něco? Ne. Možná je to učíte a tím můžete taky někoho dostat na pick-off. Snažte se dosáhnout toho, co můžete nejvíc. And also to know what he throws in certain situations.
situations. Taky byste měli vědět, co hází za určitých okolností, za čím si to je, v čem má, jaké je jeho tendence, teda, na co je, co má rád prostě. A to samozřejmě nám taky pomůže udělat správné rozhodnutí. Samozřejmě jsme také ve střehu a sledujeme jeho, její BP. Tak a už hra začne. So on the bench, we're going to start observing right now, taking mental notes. A už jak jsme v dugoutu, začínáme přemýšlet a dělat si svoje poznámky v duchu. So we haven't seen the picture before, but now we're going to find out all his habits. I když jsme ho neviděli, tak si snažíme všímat si jeho zvyků, nebo jeho pohybu, nebo to, co má naučený. Samozřejmě první běžec nechceme, aby jsme ho měli na pamětě. Dívat se, jakým způsobem, co umožňuje první braní. Ten první nabrání měl byl být větší, ale musíte se být vždycky schopni dostat do něj. Be a little wider than normal, but you'd probably be leaning back. If you wanted to throw over, you want to see how quick it's going. Čili ten první běžec by se měl nabrat trochu víc, aby jsme měli šanci. Musí být samozřejmě natolik rychle, aby se vrátil. Chceme, aby jsme měli šanci vidět pohyb pitchera při pick-offu. Also it's important to pay attention to the catcher. Taky musíme dávat pozor, jaký mají catchera samozřejmě. Snažíme se odchytit cokoliv, i takovou věc, že blbě ukazuje signály z nějakého úhlu, to je třeba vidět. Zejména ty podkopané dugouty, kdy koukáte ze spoda vlastně v úrovni hřiště, to bývá šance to vidět. Samozřejmě podvádí v baseballu je součástí hry. Poznámky jsou tady, jak je to i tady s koučem, jestli se snaží podvádět. Tak... Jako všem nám je jasný, že baseball je o tom dostat toho druhýho. Tak já jsem balkař a jsem v kruhu, připravuju se. Došlo k tomu všemu, jak říkal Ken, mám helmu, navíc jsem si rukavice a jsem velký. A musím samozřejmě hnedka sledovat, kde je obrana. Byť jsem teda na věku, tak musím dávat pozor, situace se vyvíjí každým okamžikem. Může být, že ten běžec před vámi je na jednice, ale pak jsou nějaké chyby v obraně a může se dostat až na trojku, tomu vy musíte věnovat plnou pozornost. Ten první běžec, který tam je, ten má takovou funkci indiánského hyda, který má přinést ty první informace do dugoutu. To je prostě pokusný chroust. So he comes back with all the signs and stuff. The other thing we might want to know is once he gets to second base, the signals. Pokud samozřejmě. Cestě po metr dostane na druhou metu, tak vidí krásně i na signály. Pokud je identifikuje, tak vidí, který signál platí a tak dále. To by měl přijmít do dugoutu a hned to sdělit. No, it's okay. So this guy gets to second base and he knows what sign package they're using.
Čili většinou přinese i informaci, jaký, který signál platí z té druhé mety. A může to samozřejmě napovědět těm pálkařům. Because of Jim, he said. Jim, yeah, Jim, yeah. John said, he told me that, yeah, he does that. And you know what they do in pro ball? They do it with big hitters all the time. Somehow that hitter will put his hand down, you know, for pitch fastball, and might be, you know, this would be a fastball in the right hand, it might go like this, it's a curve ball, it might just look back. I dokonce teda na druhý metě, když je běžec, tak už pálkaři ukazuje signály, mají domluvený, držím se za koleno, je to inside pitch, za levý koleno vidím, že drží točku, už dopředu teda hlásí pálkaři, co může čekat. Dokonce to můžete i odkoukat od protějšího kouče, pokud to rozluštíte. Let's talk a little bit about some of the angles. You know, I don't think you have to be fast to be an excellent baseball. Já myslím si, že byste museli být super rychlí běžci na to, abyste byli účinní běžci. Začneme z úhly náběhu, anebo z úhly asi nabírání. It's nice to have, but if you're a very astute base runner and you make good cuts and have good angles, hodně věcí ale můžete získat a hodně věcí můžete taky ztratit, pokud naberete špatný úhel, pokud špatně reagujete na té metě. Čili ne vždycky super rychlost, absolutní rychlost znamená výborný běžec na metrách. Tak dejme tomu odpal po zemi na spojku. I shouldn't say this is a problem. It should never be a problem. But if you watch enough baseball, you don't see man in there and run harder than he has. And he kind of hits the ground ball himself and doesn't run hard 90. Čili odpal na spojku a samozřejmě musím běžet na plný pecky. Tam není o čem přemýšlet. You watch a major league ball game and you won't see all nine guys run hard 90. Jo, že neběží na to. I když je odpal do vnitřního pole, tak stejně i teď říká i v té profi, že neběží na plný pecky, že běží teda jenom na 90%. Opět poznámka, rozdíl mezi Major League a Minor League, že Minor League, tam prostě se tohleto ne. No, to je normální. Takže na plný pecky minor league, že běhají celý těch 90, to běž to major league ne. Čili nic se nepromí, těch 90 to prostě můžete běžet na plný pecky, protože nevíte, jestli mu to projde, si dostane housle nebo ne. Neučíme nějakou extra novou, aby se dotkli první mety, prostě běží naplno a dotknou se tomu, která jim to zrovna je výjde. Teď jsou rozdělena ta část mety na 1, 2, 3. Co si myslíte, kterou část je lepší se dotknout při doběhu na metu? Jednička, to je ta přední, dvojka, to je asi ta druhá třetina a trojka, ta zadní. Samozřejmě chceme se dotknout tu část 1. Může dělat rozdíl v tom, jestli je to jednometák nebo aut. Tam, kam došlápete. Stále to vidím, běžci došlapují na střed nebo na konec.
this base runner steps here and beats out a throw, it could be the difference of winning or losing the ball game. To, že šlápne dopředu a získá tu metu, může mít dalekosáhlé následky, dokonce i vyhrátí nebo prohrátí zápas. Tím, že je na první metě, dává tomu samozřejmě jinou šťálu. Tak, teď je další jednometě. Jak to odpálí, ví, že to je hit. Je tady prostor a jistý meťák, jednometák. Chceme v tomhle úhlu nabíhat směrem na koučovský box, nebo na koučené úplní metry. Čím větší ten běžec je, tím hlubší ten nábíh by měl být. Roy, for instance, probably can go in here a little bit. By mohl běžet takto. Má krátké nožky, má samozřejmě těžiště blíž k zemi, líp se mu to točí. Co je ale podstatný u obou způsobů, jakmile šlápnu na první metu, už bych se měl sunout na spojnici mezi první a druhou metou. Čili ten úhel se musí přizpůsobit tomu směru mezi jedničkou a dvojkou. Jediný důvod, kdybychom udělali jakýsi otazník, když je odpálím teda na spojku, valím to teda přímo na jedničku. A teprve tehdy si všimnu nebo dostanu nějaký pokyn, že vlastně to proletělo té spojice a já teda si chci ještě v poslední chvíli nabrat, abych šel na dvojku. A teď dělám teda ten otazník. Čili teď je ta otočka ve tvaru otazníku. Jestli by se mohl vrátit tomu gramu na shortách po první metě, to brždění, zpomalení, potřeby, co preferuje? Za první metou dobíhá na jedna. Ok, could you maybe describe the way, if it's ground ball to shortstop and the movement after stepping on the first base? Oh, yeah. What do you prefer? Oh, what do you require when players? First of all, I want some body lean. Yeah. Into the bag to give the umpire the impression that I'm there sooner than I really am. Samozřejmě jako ve spritu dát tělo dopředu, abyste přesvědčili a měli vliv na rozhodčího v tom, že jste tam byli tělem. Čili jako by protrhnout tu pásku v cíli. A jakmile už jsem za metou, chci se podívat doprava. Proč? Pokud by byl přehoz, uvidím míč, který přelítne ke plotu. Then I want to break down my momentum as soon as possible. A okamžitě začínám brzdit. Snížit. So I can get to a stop. If that thing's gone off the fence, I have to make a decision whether I can make it to second or not. A během té brzdy a té setrvačnosti musím dát rozhodnutí nebo dostanu signál, že to stihnu ještě na druhou metu. You have to be careful, is if you make a move towards second. Ale pozor na pohyb, že byste se naklonili ke dvojice a nešli. Je lepší samozřejmě se vrátit na jedničku, než to tam někdo přihodí. Pozor, pokud uděláte teda pohyb, že jste nabrali na dvojku, už jste teda vlastně jakoby, že jste ji chtěli brát. Samozřejmě máte tam pomocníka kouče na první metě. It's good to be aggressive, it's good to be daring, to put the pressure on the defense. Je dobrý být agresivní, odvážný, drzý, vyvolávat tlak na obranu, ale... But the score of the game, the situation, the batting order, outs. Ale musíte mít ještě na patrnosti další věci, kolik je outů, kolikáte je to inning, kdo jde ještě na pálku a tak dále. To hraje velkou roli.
co říkáte škole, že se prostě na ten balón nedívá ten běžec? What's your meaning about not looking at the ball? It's not the question of player to look. Well, you know what? You've hit it. You play this game long enough, you know exactly where you're going. This is another, you know, we can stay up all night discussing, can I run faster with my head straight ahead? Or since it's on a swivel, can I take a peek at it? If it's up to coach or player to decide whether to go or not, if it's overthrown. You know what, for me, it's the player. Mm-hmm. But I think it depends on the level. If you're at a lower level, and this boy is having a tough time, I think it's a decision the coach can obviously make. Mm-hmm. I'd say the major league level, that player's making. Mm-hmm. He'll take it a foul, whatever he's watching. It's an obvious foul, that's what they're saying. No, go. Záleží na tom, jak si to zavedete, rozhodně by to mělo být, ale jednosměrný, ne jedno, aby to byl vouč a pak to nechat na hráče, nebo to eventuálně se svádět, ale je to podle úrovně samozřejmě. On říká, že to na hráčích nechává, protože jsou zkušení. Já tam vidím velký nebezpečí tom Kečerovi, to nemůžete vidět. It can be that it's... There's a catcher. No, he says that there might be a catcher that the player can't see now. Oh, what? Yeah, that's good. That's where the coach can help out. And you know what? You can have a coaching play with your players that they have to coach first base and go on with all the responsibility that they have. Je to taky otázka poučení asi týmu, jak mu to pomoct, jestli tam je zároveň ten keče nebo ne, ale jinak asi opravdu podle úrovně toho týmu, jak si to zavedete. Čili nemůžu stát jenom jako socha, ale něco bych měl samozřejmě mu asi pomoct. Tak máme pěknou, pěkně jsme se zatočili a mastíme na dvojku. Tak, mělo by se šlapat na ten vnitřní roh, samozřejmě rameno, když ho dáte dolů a natáčíte se hlavou už ve směru na druhou metu, pomáhá zkrátit ten oblouk, abyste nevybíhali dál do pravého pole. Tady ta otázka byla, jestli je jedno, kterou nohu na ní šlapete, samozřejmě z principu té mechaniky toho zatáčení je lepší levou nohou. Pokud ale to vyjde na pravou, tak samozřejmě je to lepší, nežli nějak tam zadrobit, aby vám ta vyšla na tu levou, to samozřejmě ztrácíte rychlost. Takže ideálně levou, pokud to nevyjde, tak pravou. Pokud jste natočení a šlápnete třeba i pravou a pořádně se nakloníte do toho, aby vás to nevyneslo ven, tak by to nemělo vadit. Pokud to i nacvičíte, měl by každý hráč zhruba vědět, že mu to vyjde na tu levou nohu. Pokud nezapokne nebo se nesmekne nebo něco. Jakmile jsme odpálili a víme, že to je dobrý jednometák, už bychom měli přemýšlet o dvojice. Čili vždycky myslí 2-2-2, to znamená o metu navíc.
platí to, že běžím dokudně ten míč nedonutí zastavit. Protože když ten míč bude takovej, že to vypadá na dvojku a já na tu dvojku přemýšlím, a jakákoliv chyba toho hráče, měl bych tu dvojku vzít. Stává se i v Major League, že průměr době jenom až tam a vlastně to tam je zapíchnout. Cože? Přemýšlej zase o tom, kolik a jaký průměr, kolik viděl. Když ta spojka vás tady zastaví, tím, že ten zpracuje, jakmile oběhne netu a podívá se a začne se posouvat dozadu, jakmile začne už couvat a neví vlastně celou tu dohru, může se totiž cestou stát, že ten míč špatně zpracuje cut-off a on zase se přiblížil k té první metě, čili tu výhodu, to, co nabral stranací. Line drive na pravý pole, base a my objedeme tu první metu a koukáme na toho pravýho polaře. Díváme se na něj, buď to crossover, můžeme pokračovat, nebo se vrátíme zpátky. Teď hrajeme za Jima, za jeho rookies. Uděláme ještě jeden extra krok. A pravý pole nám na to skočí. Jako. Je to tak? No. Tak. Tak a myslíš si, že ho teda nachytal, jenomže hází teda na jedničku, že ho chytne, jenže on to využije a běží a vezme dvojku. Tím, že jste agresivní samozřejmě, tak zvyšujete tlak na obranu. A je to samozřejmě obrázek váš. Jakým způsobem se běžci pohybují, jste to vy, kdo je to učil. I když ten váš hráč je out, ale splnil ten váš sen o té agresivitě, tak byste ho neměli sprknout, ale měli byste ho pochválit a poklácat ho jako mě. Je tam těch 45 půlka, tedy mezi metami. Víte, co to je, co jsem tam přimaloval, co nebylo na tom obrázku? Ne, stává se to teďko noční můrou nahazovačů v Americe. Přimaloval tam tu jednometrovku z polovině vzdálenosti, jednometrovka k první metě. Jakýkoliv odpal, kdybyste měli, nebo zejména míče do země, měli byste se starat o to, abyste se dostali do té jednometrovky. A pokud tam nejste, a rozhodčí si všimne, že běžíte tady tudy, a narazovač nějakým způsobem má problémy s pracováním míče, anebo to nějak zahodí. Tak můžete být za to out, protože nejste v jednometrovce. Takhle to bylo před rokem a byl out. Pokud
si toho všímáte pořádně, tak si všimněte, že spousta běžců běží uvnitř. Tak Fanda říká, že má pravdu, jsou to samozřejmě pravidla, která platí i tady, ale americky říká, že i vlastně ve velkých hrách může být tomu, že teda když ten nahrazovač má problémy se zpracováním a když ten běžec běží od něho třeba 4 metry, tak prostě je to pravý jako pomalu interference a ovlivnění a je, může být out samozřejmě. Musí po odpalu jít do té jednometrovky, aby chráněný běžec. Tak jsme na první metě. Jsou tam 4 věci. Měli byste vědět, kde je míč. Může se stát, tady tomu říkáme ty kubánský triky, že může mít první meta, teda míč v rukavici, to taky tady známe. Buďte, dotýkejte se mety. Hledejte, kde je míč, dívejte se, kam letí. Dívejte se, jaký máte signály. A dívejte se, kolik je, a ukažte zpátky koučovi, kolik je autů. Musíte... Dívejte se, jaká je... Samozřejmě je vědět, kdo si všímat tabule, jaký je stav, kolik je autů a ještě si to potvrdit, aby nebyly nějaký zmatky. To je ta role mnohdy nevděčná prvního kouče, teda kouče na první metě, který tam hlavně o toho, aby připomínal věci všem jasný. Kolik je autů, jaký může být nadvoz, jaký kolikátý si špálka, prostě jenom zkrátka připomíná věci, které jsou a měly by být jemu jasný. Čili měli bychom mít to všechno na paměti, aby jsme neudělali chybu pak. Nebudeme si všímat náběhu, to už jsme dělali včera, primary and secondary, to už víte, první a druhý náběh. Takže už tak. Jsme na první metě, line drive, jednometka. Nabíháme si. Tak je to. Nevíme, jestli to projde spojkou nebo ne. Jdeme přímo na metru. Pokud je to ale jisté jedno metě jako pět, musíme jít na paměti, ale stále přemýšlíme o metru navíc. Je samozřejmě těžký při odpalu na levý pole se snažit o tu trojku, ale je to lehčí, nebo to rozhodnutí by vám umožnilo, když vidíte, že center field jde vlastně k vám doprava, jakoby, to znamená, bude dál o třetí metry. Pokud to je ale odpal na pravý pole, bych měl vždycky se snažit jít na trojku.
Měli byste to vtloukat svým hráčům do hlavy, pokud je to odpal a zejména odpal po zemi, masti najít na trojku. Přesto by ty hráči měli se hodně spoléhat na to, co jakou informaci dostanou od kouče, protože pokud je ten míč zajímá, tak to nechat na koučovi, ale jinak si to rozhodnutí dělat sami, to, co vidí před sebou, tam jak udělal tu půlku. Čili od té půlky ho vidím, rozhodnutí dělám sám. Měl bych znát svoje schopnosti, jak jsem sám rychle, abych se rozhodnul, jestli na to mám nebo ne. Ale samozřejmě nešlát na dvojku, měl bych v té patřiční vzdálenosti si zkontrolovat kouče na třetí metě. Takže je to míč, meta a kouč na třetí metě. Čili jak tam přijdete, tak hned se ještě po předjednutí můžete podívat jednou. Nechceme ale být první ani třetí aut. Aby bylo třetí metě. Protože to je skorovací pozice samozřejmě. Když by to byl první aut, tak byste ho nemohli ani posunout třeba na sebe vyletovací odpal. Dejme tomu odpal teda po zemi na druhou metru. Žádný nebo jeden aut. A já jsem běžec na jedničce. A jde to mezi metry. Co mám udělat? Co byste měli udělat? Běžíte, je odpal po zemi, sbírá to dvojka a vy jakoby otázka je zřejmě na to, jestli tam naběhnete mu do toho, nebo jestli se ještě něco budete snažit dělat. Běžíte teda na plný pecky až do okamžiky, kdy se dostanete k němu, snažíte se vyvolat na sebe hru, ale ne mu naběhnout přímo, aby vás tečoval. Snažit se ho nalákat, aby šel po vás a abyste umožnili pálkaři získat první metu. Místo toho, aby byla jednoduchý double, je aspoň jeden auta a první meta save. Když už je příliš pozdě. Když už jste ale u něj, nedá se nic dělat a je téměř, jste tam v okamžiku, kdy on chytá ten balón. Chceme nějakým způsobem ho kontaktovat, aby jsme ho rozhodili, ale ne ten, jak ukazoval. Ale je potřeba, abyste se s ním nějak vypořádali. Aby nemohl aspoň odehrát pořádně ten míč. Musíte teď být dobrý herci, aby to vypadalo, aby rozhodčí to neviděli, že třeba zkuste ho nějakým způsobem, nějakým svým pohybem zaměstnat, abyste ho prostě rozhodili, aby to pro rozhodčí nevypadalo, ale vy abyste mu zabránili patřičný hřeb. Máme dvojku. Jo. Jsme na dvojce. Tak jsme na velmi důležitý pozici, skorovací pozice zřejmě.
Čili na jednometě bychom měli být stejně schopni z toho udělat bod. Na tom jsme vlastně celou dobu makali, jak ho dostat na tu dvojku. Oakland se dělají dobře, to dělají dobře. Pokračují na třetí metu, na míč, který je odpálený do infieldu. A jsou pět možností, jak to udělat. Možná nejvíc. Kdykoliv je odpal po zemi, vlevo od běžce. Buď to na něho, anebo všechno, co jde směrem ke druhé metě, který nezachytí pitcher, dá se do běhu a bere třetí metu. To je jedna z možností. Jakákoliv nebo úlivka, která uskakuje v tomhle prostoru. Něco pomalého, co se kutálí jenom ke trojice. Něco, co prochází mezi trojkou a narazovačem, valí se to ke spojice. Těžký balon odpálený na trojku, kterou si dá backendem a je těžký odehrát. Dívám se. Jakmile z týhle těžký hry to odehraje a hraje na jedničku, jdu taky. Je to dobrý příklad toho běhání, ale musí na to být čuch. Totéž může být se spojkou. Hraje backendem, těžký balón. Je potřeba být teď opatrný, protože zřejmě ze zadu tam běhne dvojka a když budete příliš daleko, můžou vás tam klofnout. Pokud vidíte a chováte se také nápadně, že ta spojka to odehraje, tak samozřejmě máte velkou šanci se dostat na tu trojku. Samozřejmě od jakýkoliv odpaly do na střední pole už ne tolik mezi sedmičku a osmičku. Protože když je to tady a je to pravá, opravil se, že to bude levá, chytá to teda na rukavici doprava, musí se přetáčet, aby mohl odehrát, je taky velká šance, že byste ji získali. Musíme dát pozor, protože v těchto těžkých balonech, když to pustí a my si myslíme, že to je jistý balon a vracíme se ke dvojce, přišli jsme o šanci získat bod. Je šance velká to si vyzkoušet při BP. Býváme teda skupinu běžců. Dělí se teda ty skupiny po třech, obránci, běžci a pálkaři a všichni mají šanci si na ten míč ránout, nebo nějak na ten opálený míč reagovat. Je, a zdůrazňuje se tady u toho samozřejmě bezpečnost krytí těch běžců skrýnama, aby nedošlo k úrazu. A ty trojice, teda ty tři skupiny tedy rotují. Můžou si vyzkoušet i věci všechno. Míče po zemi, vysoký odpaly, line drive a tak dále. Pohyb do kometa. Pokud tam nemáme kou,
kouče, který to komentuje nějakým běžcům, tak oni na to kašlou samozřejmě, to známe, ale to není jenom v Americe, to je tady taky. To běhání po metách je náročný, ale mělo by být na tréninku teda dělaný do detailu. Jste na dvojice, jedno meťa. Ten samý úhel náběhu. Zase se snažte šlapat na vnitřní roh. Samozřejmě kouč patřičně změní pozici, aby mu byl neustále ku pomoci. Dejme tomu, je teda odpal po zemi. Na pravou stranu někam. My, protože to bude ve vnitřním poli, jdeme na plný pecky rovně přímo na metu. Nevíme, jestli to projde vnitřkem nebo ne. Nevíte o nikomu, kdo to tam čakne a vítá na trojku. Jsme na trojice. Bereme si náběh do zalajnou, mimo infield. Tak včera říkal Jay, v okamžiku, kdy je míč teda při odpalu, měl bys nový pravou nohou ve vzduchu. A jakmile je to jasný, že to chytí catcher, jdeme do vnitřku a vracíme se vnitřkem zpátky. Běhání je tedy o tom anticipovat, co nastane a jak toho taky využít. A jak jsem říkal, vracím se a zdůrazňuji, nemusíš být super rychlý běžec, ale přesto dobrým běháním po metách můžeš hodně získat. Je to otázka dobrých úhlu a nabíhání a rozhodnutí. A pohybu těla samozřejmě. Druhé brání ve druhé mety je super důležité pro běžce, který není příliš rychlý. Pokud je agresivní při druhém brání, může i zdánlivě míče, z kterého by nic neměl, může získat třetí metu. Máme problém se čtením signálu. Záleží na tom, jak vy to podáte, jakou záležitost to uděláte, jak dalece vyzvednete, jak funkci signálu i běhání po metách. Je to všecko obrázek jenom váš. Otázky? Na druhé metě při druhém braní, jestli používají někdy to, že vlastně ten běžec se tím druhým braním snaží třeba dostat před spojku do osy, spojky pákař, aby vlastně the question is the secondary lead on the second base, if it's worth going in front of the shortstop just to disturb his visioning. On to stejně bude.
bude na tebe reagovat, jako kdybys tam byl nebo nebyl, potřebuje stejně vidět, takže ten prostor si bude dělat i s tebou. Než by se tímhle tím rozptylovat, jako hlídat ještě spojku, máš tam svých starostí dost, abys udělal slušný druhý brání. Čili tohle je stres spíš pro toho běžce, než by to, že bys tu spojku nějak rozhodil významně. Ne, jdem to druhý brání vlastně, ten moment, když vidím, že háže domů. A já to druhý brání beru do osy vlastně páka, shortstop, když se dostávám mezi tu osu, vlastně ta spojka buď musela udělat krok do strany, aby viděla to páka, že? A ne, prostě nevidí v té chvíli. Samozřejmě je to na procenta slabší rozhodnutí. Hope so. Že všichni tady dobře slajdujeme. Show us the way you teach, or some basics on how to teach slides. But that would be, yeah, to the most. Slajdovat na první metu je u toho spousta úrazů. Nevím, teď jsme měli trošku na ty slajdy. Samozřejmě není to jako obecná rada, ale je taky, jsou šance, nebo občas je to dobrý zahrát slajdem. A když vám to poradí kouč na první metě, zejména když se vytahuje běžec do pole a nebo je v tom směru u vás, tak je asi lepší na stranu k tomu kouči na první metě a slajdovat. Pravidlo, že na domácí ne, po hlavu dopředu. To jste možná viděli tady na těch, jak tady bylo to video, že slajdoval na první po hlavě, ale není to nějak rychlejší. My to neučíme teda, určitě tomu nevěnujeme pozornost, všecko děláme bent leg sign, ten klasický slide, a to je na rozhodnutí momentální běžce, jak to řeší. Jestli mohl v krátkosti, jestli má čas krátek třetí mety, kdyby mě to zajímalo.
Steel surveys. Okay. You've got to get a walk, you've got to be moving. Musíte být v pohybu. And it's usually with a pitcher, what you figured out is tendencies. Is he a one looker? Is he a two looker? Third base for me is easier to steal than second. Pro mě dvojka je jednodušší, teda trojka okrát jednodušší než dvojka. Musíte pochopit, jestli signál, nebo jestli je pitcher, teda jednopohybovej hlavě nebo dvoupohybovej, jestli od něj něco hrozí. Yankees to dělají tak, že dokonce na dva auty chtějí, aby šli teda přímo ke třetí metě. Pokud jdete ale dozadu, tak nejste nejblíž ke trojice. Když jste teda, jak se tady hodně říká, nebo jak se všeobecně učí při dvou autech jít dozadu na ty tři stopy, za lajnu, abyste potom brali při odpalu přímo domů, tak oni to nedělají. Oni říkají, to není krádež a postaví ho přímo na lajnu. Spíš jde o ten pohyb, kdy jste nenápadní, jdete, posouváte se a pak teprve z toho vezmete vážnou krádež. Ale všecko závisí na nadhazovači, co vám umožní. Záleží na tom, jak vy pochopíte, jak